Já bych to popsal tak, že to nebylo vůbec nic jednoduchého. První poločas, prostě i když jsme vedli 1-0, tak prostě to, ten výsledek je ošemetný a Znojmo nehrálo špatně, kombinovalo, akorát, že bylo to tak povápno a my jsme hráli dobře, že jsme nedopouštěli do nějakých šancí a důležitý byl samozřejmě druhý gól. Potom jsme sice zalezli taky, ale říkám, už jsme si to chtěli zkontrolovat a dohrát dokonce bez góla. Přesně tak, Martina zase opět podržel, protože kdyby ten gól padnul, tak toho času bylo ještě dost, nás by to srazilo, je by to dostalo na koně a mohly by to být ještě pěkný nervy dokonce, takže díky za to. Já si myslím, že trošku štěstíčka. Já jsem tam tak nějak prošel, jak muž máslem, ale bylo to už vápně, takže po mně šát moc nemohli a snažil jsem se prostě to prostřelit ránou pod břevno, ale bohužel golman to jakoby dobře chytil, šlo to na ruce, ale prostě to vytáhl. Tak fanoušci zase nás podpořili, fandili, myslím si, že bylo skoro plno, ne? A my jsme vyhráli, jak říkám, důležitý zápas, takže to poděkování myslím, že je na místě a bude vždycky, nedej bože, po nějakým nepodařeným zápase, jestli budeme remizovat nebo prohrajeme, tak vždycky víme, že nám budou fandit a když tady se vydáme, tak to díky vždycky budou mít. Začali jsme dobře, si myslím. Říkali jsme, že hlavně nesmíme dostat góla, vycházet z defenzívy. To nám vyšlo. Já jsem se teda do 20. minuty sám netekl ani balónu a pak to tam nějak přetáhl Radič. Narazil jsem si s Vencou a tam jsem to nějak prostrčil brány. No, rána to byla, no. Už jsem to měl plný kecky, teda už jsem nemohl, ale tak nějak jsem se koukal na gólmana a leváčko jsem tam dal k tyčce. Tak určitě to jsou nervy. Hlavně jsme si říkali, že musíme přijat druhý gól, aby byl trošku klid. To se nám naštěstí povedlo. A pak si myslím, že už jsme to zvládli, že snad ani žádnou velkou šanci neměli. Jo, vůbec ani nevím, jak nás to napadlo, nebo kde se tam někdo svolal. Že jsme fandí dobře, tak si to určitě zaslouží fanoušci. Tak přesně tak, důležitý utkání, jsem rád, že jsme ho zvládli. Věci, které mě těší, že jsme ho zvládli s nulou, ono to není jednoduchý proti soupeřovi takovým, on přece jenom ten soupeř dal 5 gólů v Jablonci a to něco znamená. Dneska si myslím až do 70. minuty, že jsme měli vývoj utkání pod kontrolou. Co mi chybělo, to musím říct to negativní, to je ten třetí gól, tam byly šance, ten zápas by to rozhodlo. Pokud je výsledek 2-0, tak je to ošidný a taky se to potvrdilo od ty 80. Začali jsme se malinko strachovat, přišli tam dvě takové pološance jejich, nebo šance. Tam dobře to odpracoval Berkovec, golman. Ale říkám, tyhle momenty už byly zbytečné, kdyby jsme proměnili řadu těch příležitostí předtím. Jinak jsem s výkonem spokojený, protože to nejsou lehké utkání. Jsem rád, že jsme to zvládli a že jsme vyhráli. Musím říct, že jsme se na Hájnce specializovali. Věděli jsme, že od něho přichází ta největší kvalita. Tam, i když to možná z tribuny tak není vidět, udělal spousty práce, penzum práce, přesně jak jsme si to představovali, Pepa Jindříšek. A tam musím před ním smeknout spoustu soubojů bez faulů, vyhnat ho na vlastní půli. Je to fyzicky náročné, on to zvládnul, takže tam si myslím, že to bylo v pořádku. Ale všichni ostatní hráči, ty ofenzivní, Bartek, Moravec, Hora, Štochl, dneska musím říct, že všichni čtyři pracovali velmi dobře na velkém prostoru. Škoda, že tam těch gólů ještě z těch akcí nepřišlo víc. Více tréninku nás čeká, ale teď to musíme zmírnit, protože musím říct, že já tomu poháru opravdu věřím a loni jsem to proklamoval a vypadli jsme na Meteoru, takovou studu už bych nedopustil, i proto tam půjdou jenom hráči, kteří si to, ne že zaslouží, ale řeknu, že zaslouží, nebudeme dělat velké změny, pohár bereme s plnou vážností.